Ty nejlepší letní slevy na náš merch dokonce prázdnin najdeš na stránce vendaliashop.cz. Ahoj, já jsem Aki a vítám zase dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Venda tak trochu jako na stranu, šikmo, divně postavený. Dneska tady máme společný Tycoon Pro 2 a vlastně budeme stavět naší společnou nemocnici. Byl strašně velký problém se na nás jako obecně, aby jsme se připojili na sebe, protože tady vás to rovnou hodí k někomu random a tak jsme si udělali svůj server, je zadarmo, takže aspoň můžeme hrát takhle spolu, jinak musí se nechat, že mají moc hezký parkoviště. Já jsem teďka na levý straně, nevím jak to bude vypadat, jestli budeme stavět vždycky to stejný nebo každý něco jiného. Samozřejmě byla bych radši, kdyby jsme každý stavěl něco svýho, ale už mám nějakýho workera, hele. Jestli se to stane, tak to nevím. Musím říct, že to zatím vydělává docela dost pěkný peníze, teda jo, jako ne, že ne? Jo, sice nevím, co to vydělává ty peníze, protože jsme si koupili jenom tenhle ten vlastně stůl a až teďka ty lidi. Jinak máš tam dost divný recepční, pokud to je recepční. No, jako ty taky, teď s tou duhou nebo tamhle ten celý od toho slizu je taky fakt divný. Jo, pravda. Jinak toho Piráta tak mi teďka připomíná. Dneska jsem se chtěla koukat na Piráty z Karibiku, že celkem dost často jsme o nich teďka mluvili v vlastně videjka, když jsme tam měli nějakou tematiku s Pirátama. Oni mi sakra mi stojí vlasy. A oni mi předabovali mého Jacka Sparrowa, takže jsem se na to vlastně nekoukala a fakt mě to zklamalo, takže se budu muset někde se to budu muset stáhnout a zahrát si to. Jinak mám čučmaky. První Počkej, osobu. Zahrát si to? Ne, já mám první osobu, to se mi nelíbí. Jak, když máš první osobu? Já jsem to přiblížila na první osobu, teď mám první osobu. Já první osobu nechci. Ježíš, já taky. Kurňa. Budu doufat, že ta hra se to já jsem se spavnula někde ty vogo na horách. Nevidím. Já taky ne. Na horách jsem se spavnula a teďka jdu do vody, jo? To bude asi nějakou dobu trvat, než já se tam dostanu. Takže lidi, když to budete hrát, tak nedávejte pohled první osoby, protože pak vám to už zůstane a teďka se nemůžu na sebe koukat. Já vidím jediný, co vidím, tak je moje zářící ta... kočka? Říká. Ne, ježišmá, koruna. Ty máš korunu? Jo, mám na sebe korunu. Kde jsi vzal korunu? Koupil. A proč máš korunu? Protože byla limitovaná. Okej, okay. Dobře. Ještě dneska ji neměl. Měl. Aha, tak jsem si nevšimla, sorry. Já ji mám celou dobu. Sorry, nevšimla jsem si, já už tady teda jdu něco koupit, něco za 1200. Nevím, co to tak je, takže se budu muset podívat, až půjdu zpátky. Aha, to jsou nějaký sedátka. Jak jsi vyřešila teda to, že to máš v té plný osobě? Nevyřešila. Jo, takhle, já myslím, že jo, aha. Ne, nevyřešila, právě že nevyřešila nijak. Takže máme videjko z první osoby, jo! To jsme Urně, si vždycky přáli. Mě to teda celkem vadí, jako ne, jo, mě ne, taky, jo. Ale teoreticky, když bych se... Už. Jednoduše, prostě day escape. No. Settings. No. A druhý od zhora, kamera mod, si to překlikej na Classic a můžeš to oddálit a pak si dej zase Default Classic. Já tam měla celou dobu Classic. No, tak máš to vyřešené. Díky bože. To teďka fakt sama neměla úplně nahnáno v trenkách, protože jsem to nechtěla hrát v první osobě. Vůbec se ti nedivím. Že já si taky myslím, jinak je tady fakt hodně dost sradel. Řekla bych, že trošku mi to připomíná, jako kdyby tady měla být nějaká jako jídelna. Možná. Že zrovna jako stanice, kde lidi můžou sedět, mi to nepřijde. No jasně. Jinak já teda nevím, já jsem si koupil tady snajperku a ta snajperka nefunguje. Já to tvoje nevidím. Čuč, jak nevidíš? Vidím tady jeden stůl a druhý stůl. A tady teďko třetí? Třetí stůl. Říká jsem, jestli jsi nekoupil zatím. No tak to já nevím, ne? Ježišmarja. Já jsem čekala, jako, že budeš nakupovat o 106, jako já. No, tak já jsem tady řešil tu kameru. A já mám, ty máš snajperku a já mám AR-ko. Okej. Okay. AR-ko střílí to. Ale že to je jenom atrapa. To prostě nic nedělá, klikám o 106 a ono to nic nedělá. No tak to je trapný. Jo, no, jinak já tady mám teda nějakou kafetérii, ty máš teda taky to samý? Jo, řekla bych, že teda máme oba dva úplně to stejný, krom zbraní. To je pěkně trapný. Tady nějaká sexy sestřička. Dobře, počkej, já ji vezmu taky, jo? Do prčic, zase první osoba, já jsem se na ní chtěla pořádně podívat a prostě první osoba, chápete to? Já mám sexy
sexy bratra. Sexy bratra, jo. A ukáž, kdo je sexy? Tenhle ten, bez hlavy. Teď nemá obličej. No, bez hlavy. Už to radši přibližovat nebudu. Ne, bez hlavy sexy bratr. Bezhlavej sexy bratr. A náhodou není sexy bratr ten, co pomáhá těm nemocným lidem a nesedí za počítačem, a respektive nestojí za počítačem? Je to možný, ale to ti nepovím. Okay. Vlastně doteď jsem nepřišla na to, za prvý, co nám vydělává, a za druhý, my tady stavíme všude jako nějakou místnost pro to, kde se dá jenom sedět a žrát. No, kde se dá jíst, prostě jednoduše, prostě proč by si chtěla stavět nemocnici, snad chceš stavět restauraci, ne? No zatím mi to tak jako upřímně přijde. Jako mě taky, no, že? Jinak tady uvnitř no. Mám pak malý, asi očividně, tady má být nějaký sezení. To bude terapie. Terapie, ano, ano, teďka jsem to chtěla říct taky jako pro ty cvokaře, vlastně cvokař tam je. Cvokaře. Cvokař, ano, vidíš, že zrovna teďka mi odchází se snajperkou. Co? Tam Radikal šel se snajperkou, chápeme si. Aha, okej. Okay. Počkej, vlastně mě tak napadá, třeba nemůžem používat tu snajperku jenom u nás, ne. Snajperku nemůžu používat ani tak, já třeba mám dokonce i kuši a nefunguje to. Ano, to má i druhý patro. Jinak, prosím tě, Radikal napsal, mám plán. Ak chcete vyjat s pacientou, začnem střílat při vaší nemocnici. Dám PVP. Ježiši. A konečně to jde tady. A mám druhý sezení tady mám. Nevím, vlastně to jsou nějaký čekárny, vlastně nevím skrz co. Jinak máme druhý i patro. A... Jo, já třeba ještě nevím, ne to. No ty moc nekupuješ, mi přijde. No, moc ne, no. Já nevím, a dá se to používat venku? Já nevím, já jsem to zkoušela, nešlo to, ale Radikál po mě vystřelil. A Radikál stříklí. Jak je to možný? Nevím, ale můžu tady něco koupit venku. Za 10 sportkár. Auto tady můžu. Nějaký autíčko, jo. Můžu si do něj sednout. Můžu si jezdit autem, pak hezkým autem. Ty. Jinak já už mám teda taky druhé patro. Mm-hmm. Vypadá to, že asi nejspíš ještě bude i třetí patro, protože ano. Máme tam další schody potom nahoru, takže jsem celkem zvědavý, co nás ještě jako čeká, ale je fajn, že... 20 tisíc mystery auto, no co? Aspoň ty peníze jako nějak jako jdou, jakože není to zatím nic pomalýho. No to ne, já si jdu koupit teda, že mi ukrad auto, ale... Vezme, takže si to vůbec zavolil, co? Já budu mít hezčí, mám policejní auto. Oh. Jdem ho navštívit. Jaha. Jezdí to jenom po silnicích, jo? Moc potravy. Zajet Radikala. Tak trochu jsem se převrátila. Je dobře. A málem mi to uvízlo na stromě. A teďka to nejezdí. Jo, já jsem totiž seděla v blbě, no. Co tam děláš? Pohoře, já jsem tady přijela k Radikalovi. Dobře, on tady není zase, takže jedu pryč. On utekl od tebe. On, ano, přesně tak, utekl a vlastně... Proč vlastně máme tady policejní auto u nemocnice? Fakt jako rychlý auto. Já nevím, třeba někdy i policajti přivezou někoho, ne? Nebo já nevím. Jo, to asi možná, jo, sice jsem, já nevím, já jsem moc nikdy v nemocnici nebyla, takže lidi, pokud jste tam byli, tak a viděli jste někdy takhle policejní auto, že tam přijelo a někoho tam vysadil, tak mi to napište do komentářů. Vlastně to vždycky mi teďko tak napadlo, vlastně ty se ti víš, že tady policejní auto je u nemocnice, však teďko jsme se koukali na živý mrtvý, ne? Tak snad víš, proč tam je, ne? Ježiš, jo, že to obsadili zombíci a oni se tam schovali, ty policajti, jasný. Ano, jinak ano, ne, že ne, tady nahoře, už to je vcelku drahý, stojí to 5000 všechno. Jo, je to taky jako ta naprd, ale tak jako nějak to potom dáme, ne? Jo, já spíš jako vidím, že budeme asi chvilinku čekat, protože je to tam celkem fakt dost a málo peněz. Maki, nechci říkat, ale jak to, že Radikál nám tady jezdí, prosím tě, do nemocnice autem? Já se nevím, že se tam vůbec jako vejde, proto radši utečeme do druhého patra. To, jo, taky to tak vidím, protože jako reálně totálně nechápu, co se tady sakra děje. Jo, to tak nevím, jinak máme už 64 tisíc, nebo já mám respektive 64 tisíc. Je to v celku dost, ne že ne, něco tady stojí i dokonce desítku a dokonce 25. Jo, to je třetí patro. Okay. Jinak víš, co Radikál psal, že potřebujeme doktora. Takže proto jsem věl, že prostě potřebuje doktora, teď hned. Už jednoho doktora, nebo respektive lůžko pro pacienta mám, ale ne doktora. Jo, já teďko ty lůžka kupuju ve velkým, koukej. Ty vogo, ty jedeš. Ve velkým, já jsem to koupil všechno, co je za 5000, víš? Jaha. Tak dík, že jsi mi to tady zatemnila.
Sorry. Že já tam slyším, jak ten radikál tam furt jezdí jak magor. My vlastně stavíme nemocnici bez lidí zatím. Jo, to je pravda, no. Protože... Já bych třeba celkem potřeboval nějaký právě ty lidi, co tady budou jakože pro nás teďko pracovat, protože ne, že ne. Ale hodilo by se to, aby tady někdo pracoval, vydělával na peníze, ne? Jo, že už to jde v celku, ale jakž tak 28 tisíc, ale to koupím, nevím, 4-5 věcí a zase můžu jít dolů na to, že chodit takhle daleko. Ano, co jsi chtěl říct? Radikál mi vyjel přímo do schodů. Jo, proč ne? A teďko tady jezdí kolečka v zatáčkách pospátku. Ježišmá, co se tady sakra děje? Co to je za štědou nemocnici? No, nevím, ale myslím si, že mu asi nepomůžeš a že tady dokoupím ty zbylý lůžka. Jinak fakt dost doktorů tu musí být. Ale očividně nemáme na okna. Okna jsem ještě nepořídila. Takže teďka, kdyby jsi byl na tom lůžku, tak normálně na Fera vyjedeš tím oknem a seš na parkovišti. Počkej, tak to by bylo docela dobrý pro radikala, ne? Když by on v podstatě tam jako vjel a normálně by mohl vědět, co se ven. Jo, to mě nenapadlo, ale jako jo. Tak Maki, jak vypadá tvoje nemocnice? Já už teďko jsem si zase byl pro další peníze, abych to tady mohl nějak teda dostavět. Tahle bez oken, ale už zadek mám udělaný, jenom prostě tam nejsou okna. Vážně se snaží jet autem do druhého patra. Jo, tak to zkouší i u tebe, u mě to nešlo, tak to zkouší teďko u tebe, no. Není divný, že určitě u mě to taky nepůjde. No, třeba to zkouší, třeba si myslí, že zrovna u tebe to půjde. Dobře. Když já teďko slyším pode mnou, jak tam jezdí, jak kdyby tam túroval úplně totálně na místě. Jako ne, že ne, jako vypadá to tady fakt jako strašně hezky. Jakože fakt cool, kdyby takováhle nemocnice takhle vypadala. Ale na to, že ještě mít ty lidi. Hlavně i nám patřila, ne? Jo, to je taky pravda. Jako, vůbec bych se nepřipadala špatně, kdybych vlastnila celou jednu velkou nemocnici. Jako jo, no, takových peněz, co? Zatím tahle ta moc neprosperuje. Ale já mám asi koupený komplet všechno, mám teda ještě 6 tisíc na účtě, a takže v tom případě mě zbývá jenom koupit vlastně už jenom třetí patro a jít do třetího patra, takže doufám, že se mi to podaří, ale hlavní je teda, aby mi to tam teda vydělávalo více peněz, no jestli ne, tak je to takový trošku jaký napěst, no. Já už mám asi taky všechno pořízený, takže teďka už taky jenom šetřím, teda ne, že ne, jsem zvědavá, co nás čeká nahoře, když dole máme restauraci, tady konečně máme teda nemocnici a co bude asi v tom třetím patře? No, to nevím. Doufám, že nějaký lidi, co budou dávat peníze. Chtělo by to. Tak, peníze na to mám, takže se jdem podívat, co je nahoře. Venda si utrácel možná už, nebo jestli už no, to máš. No trošku máš. Jo, a hlavně po mně jde furt zabíjící radikál, takže já nevím, co mám dělat dřív. Tak aspoň mají vzdrušo, aspoň mají vzdrušo. Třetí patro. Zajímavý, že tady nejsou schody. O, tady to stojí zase opět mnohem víc, takže já můžu koupit vlastně jenom jednu část. Ne, že ne. Tady asi nic moc taky nebude, bych řekla. Sice jo, je to velký prostor, ale asi tady nebude nic extra, protože co si budeme... Od té doby, co jsme pořídili vlastně to druhý patro, tak vyděláváme furt stejně, což je divný. Takže ne, já bych chtěla vydělávat víc, furt dostáváte 1300 a prostě, aby jsme našetřili na to třetí patro, sakra, maniak tady je. Aby jsme našetřili na to třetí patro, tak bychom tady fakt museli mít hodně dost času, aby jsme u toho seděli. Navíc už tady u toho sedíme 20 minut. Jsem ráda, že jsme teda pořídili ty dvě patra, ale na to třetí bychom strašně potřebovali hodně peněz. Takže pokud byste si to chtěli dohrát, tak si to zahrajte a napište mi do komentářů, co bylo v tom třetím patře a jestli tam bylo ještě víc patr nebo tak. My už to hrát nebudeme, že to stojí hodně a čekat se nám nechce navíc. Věřím tomu, že za chvíli by tady Venda u toho usnul, že jo, jako vždycky většinou. Takže tak. My si uvidíme další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.